Ahojky lidi, ano, ano, jsem to já, Gina Salil hraje, neboli Maruška, vítejte u 9. části na hru Zaklínač 2, už nebudu blekotat a mekotat a budeme hrát. Lidi, v minulé části jsme udělali tu zakázku na trola a teď se máme sejít s učencem u brány na náměstí. Dobře, dobře, to bude někde tady blízko. Tak, koukneme. Aha, ty to nebudeš. Někde tady bude, já už ho asi přehlídla. Možná tenhle. Gotowy? Tak jak powiedziałem, jestem ostrożny i dobrze ukryłem wejście do mojego laboratorium. Wolałbym, aby tak zostało. Będę zmuszony zasłonić ci oczy. No dobra. Na to nie przystąpim. Damy, no dobra. Tylko żadnych sztuczek. Jeden fałszywy ruch i nie będziesz miał czym otworzyć swoich sekretnych drzwi. Jeszcze nie oszalałem, żeby z tobą zadzierać. Złap mnie za ramię. Moja pracownia jest tuż, tuż. Prawie jesteśmy. Gruby, teraz! Něco se děje, něco se děje. Co to je, co to je? To byla past, nebo co? Jeszcze raz wybacz. Wiem, że gdybyś zechciał, pokroiłbyś mnie na plastry jak wołową pieczeń. Musiałem się jakoś zabezpieczyć. Chwila cierpliwości i moi pracownicy sprawdzą recepturę. Nawet nie wiesz, jak trudno w dzisiejszych czasach o wykwalifikowanych specjalistów. Za Blenheima współpracowałem tylko z najlepszymi alchemikami. Blenheim? Mam wrażenie, że znam to nazwisko. Ktoś z Flotsam? Nie, z Wyzimy. Dawne dzieje. Moment, mamy już wyniki. Dobrze, czekamy. Moment, dobrze, dobrze. A więc fałszywka. Nie trzeba było mnie oszukiwać. Wiesz, że chciałem ci darować? Dopóki nie wspomniałeś o salamandrze. Cóż, w takim razie będziesz musiał tu pozostać. Dobry. Tak, co mamy dělat? Pobij útočníky. Dobře, ale jak? Počkej. Já se tu jenom porozkouknu, porozjuknu. Tady jsou nějaký sudy. Tak, ale kudy ven? Tady je to zavřený. Dobře. No ale kudy, kudy jako pobije? No ale jak je pobiju, když je to tu možná... Dobrý, dobrý. Hezky na ně. Ťuch, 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 ťuch. Ťuch, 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 ťuch. Ťuch, ťuch, ťuch. Je, já bojuju do zdi. Další pán na holení. Další pán na holení. Ťuch, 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 ťuch. Dobře na něj. Jabadabadu, aj tak raj ta plechy tají. Tak, pojď ty pane na holení. Šupito dupito, šupito dupito, tak na něj, na něj, na něj, ještě jeden pán na holení tu je, ještě tamhle další, dobře, to dáme, já si věřím, to dáme, šup, šup, ťuch, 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 tak ještě ty, kámo, dobře, vůně kadidla, super, nová úroveň, bezva, bezva. No a co mám dělat teď? Já to musím zjistit. Já to hlavně tady je. Hlavně to tady prohledám. Ne. Hlavně to tady chci prohledat. Co tady mají pěkného? Recept puštík, dobře. Tak. Taková je ta jejich skříň. Hustý, čustý, prohledat.
to nevím. Tak, co máme tady? Cestu ven, tak dobře, půjdeme ven, no. Půjdeme ven z týhle jeskyně na Gdyně, super. Jdeme nahoru, šupito dupito, tak bezva. A já si půjdu nastavit další nějaký úkol, jsme venku, což je fajn. Ajajajaj, topenci, se s tím živě tu potkala, tak jich pár zmlátíme tady, že ano. Tak, pojďte hošíci, pojďte, šupito, dupito, máme to dopito, kolu, tak, šup, šup, ještě, bum, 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 super, truper, ještě tebe vyřídím, kámo, ty jsi nějaký silnej poslíš, au, i ještě další páni na holení. Ale já bych nejradši odsud zdrhala. Šup, šup, šup. Ví, kolik vás tu ještě je, hoši. Tak pojď, pojď. Ťuch, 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 ťuch. Hopla. Ještě další, ale já už na vás nemám čas, kámoši. Moji zlatí milovaní. Já potřebuju pryč. Já potřebuju pryč, ví, šup, no pojď, utíkej pryč, ví, honem, honem tady z těch bažin, než tu někde umřu a to nechci, tak tady nám hoří ohýnek plápola, já potřebuju pryč, ví, tak tady jsem zaparkovala někde v bažinách. Dobrý, tady si skovám meč, nebo aby na mě nešli, máme tu kachny, kačenky, já jdu teďka hledat to doupě, máme tu zase tady tu obludu, jednu obluďatou, tak jsme ji tu zabili, zkosili, dobře, tady jde další ta obluda, tak pojď, ťuch, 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 ty budeš ale silnější kalibr. Tak, pojď, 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 pojď. Jestli vás matka neměla. Šup, dobrý. Zabili jsme ji, zabili. Tak, a já jdu hledat to doupě. Tak, nevím, co po nás chtěli. Nemají něco vzácného? Ukáž. Ukáž. Asi nic. Takže my můžeme jít dál, tady si dělali ohníček, ohníček plápola, počkejte, ohníček plápola, já nechci hořet, nechci hořet, tady je nějaká skála, dobře, my můžeme jít nahoru sem, tudy, o, tady jsou další, tak pojďte pánové, tak šup, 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 šup. Ví, pojď, ví, hezky tě zmydlíme, mydlíme ho, mydlíme, ťuch, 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 ťuch. Už nikdo? Už nikdo, už nikdo? Tak, co máš u sebe, nějaký železnice nebo co? O, tady je nějaká truhla, prohledat orény, dobře. To nebylo nic moc, to nebylo nic moc. Tak, já půjdu teďka tudyhle. Dobře, tady jsem ještě nebyla, tuším. Tady jsem ještě nebyla. Tak. Jinak lidi, já jsem takhle daleko, ještě tady v zaklídači nebyla a asi jsme to našli, nebo tady je Tris. Já si to uložím. Tam ta dada, my půjdeme za Tris. Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric. Jeśli to Kairan zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora. Super, musimy teďka za Tris. Hop, seskoč to.
šup. Já tě nechci ztratit, holka, jedna zlatá. Počkej na mě, už jdu, už pádím. Tak, jdeme za ní. Šup. Já si to tu akorát uložím. Tak, cupitáme, dupitáme, seskoč to. Tak, kam ona zase zmizela? Halo, halo, Tris? Jo, tady seš. Tady seš, tady seš. Tak, já tě budu následovat, promluv si. Dobře, že jesteš. Dobře, že jesteš. No, já jsem taky rád. Ráda, že jsem, ale seskočit. Hop. No a co teď, co teď? Vidíš te ślady? Tak. Paskudne miejsce na popołudniowy spacer. Chyba, że ktoś szuka mocnych wrażeń. Tak, musimy opatrnie. Szupki, dupki, seskocz. Hop. A jdeme za ní. Já si to tu uložím. Tak, tralala, tralalí, ví, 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 hezky ví, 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 ví. Tak, šup, šup. Dobrý, další. Já se potřebuju teďka odběhnout někam, protože ví, potřebuju nabrat sílu. Tak, běžíme, hezky si ho oběhnem. Šup, ťuch, ťuch, ťuch. Ťuch, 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 ťuch. Ují. Ují, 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 ují. Kolik ještě pánů na holení. Starší známí. Łezka se v oku kręci, co? Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd. Tak, dobrý, mecz můžeme schovat. Dobře, že jesteś. Tak, musíme ho tu někde najít, toho Krajina. Tady někde může být, tady někde mi to ukazuje. Tak, počkat, někde jsem blízko. Někde jsem blízko, někde tady mi to ukazuje. Ví, tady ne. Já nechápu, nechňápu, kde může být. Halo, kde jsi, slovíčku? O, tady máme nějakou mrtvolu. Kolejně na sledovce Dratevky. To ksena Kejrana zabíjalo na místu. Aha, najdi Krajnanově doupěti vzorek jeho jedu. Dobře, vzorek jedu a v doupěti. Takže to by mělo být. Dobře, že jesteš. Někde tu, zase mě tu přepadnou určitě ty nestvůry. No, ukazuje mě to někde tu, jako, halo, někde tady, ale já to nevidím, nic nevidím, možná tamhle nahoře, já si kouknu, čouhnu, že by tohle bylo doupě, jo, tady, super, potřebuju klíč, sakryš pakryš. Potřebuje na to klíč, dobře, tak tady nenajdeme nic, ještě to tu prohledám, co je to tady, jo, vzít vše, máme klíč, dobře, tak šupito dupito, koukneme se sem, tak vezmeme všechno, super, najdi schránku, Královy pošty, ještě jsme to ale tady neprohledali, takže ještě to tady nějak prohledám. A asi jsme to už našli, lidi, asi jsme to našli. Počekaj chvíle. Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań. On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera. Ile czasu mu zostało? Kilka lat, może kilkanaście. Chyba żartujesz. Co mu jest? Każda informacja może się przydać. Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji. Jestem nieco bliższego. Ja jestem taki mutant. Co jeszcze? Jest jadowity. Bardzo jadowity. Jakiś antidotum? Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę. Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Kairana. Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę. Oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam? Mhm. Do zobaczenia. Tak, super. Najdi osmrtník nebo si promluv s Cedriciem. My asi vyrazíme za tím Cedriciem. Tak, jdeme pěkně nahoru, až budu někde poblíž toho Cedrica, tak s ním promluvíme. Tady si někde máme promluvit s Cedriciem. Zachovat čujnost. Zachovám čujnost, neboj. Kde bude ten Cedric? Asi nahoře, na tom žebříku, že ano. Tak, ale kudy tam nahoru? Jako, halo, jako, kudy prozkoumat to, ne? Já potřebuju jít nahoru, já potřebuju najít ten žebřík. Šmanko to... On je tu někde, ale já potřebuju, víte co, já hledám ten žebřík. Šmankotos, kde je? Žebříku jeden žebříkovatej. Nejseš Cedric? Ne, nejseš Cedric. Já potřebuju Cedrika. Babi, ahoj. Dle sił na robotę starczyło. Tak, který to je Cedric? Ty ne... Czuj duch. Pracujesz czy pajacujesz? Co tenhle? Czuj duch. Czuj duch. Jo, tady je žebřík. Dobře. Ují, ale jak tam jít? Asi tudy ještě dolů. Jo, tady. Tak, pojď. Pojď, Geralte, tady bude nahoře Cedric. Tak, šupito dupito, promluvíme s ním. Tak, bezva práce, pada plátce. Tak, ale teďka, který to je, tenhle? Kde bych našel nějaký osmrtní? Potřebuje cieniokostu. To mech, rzadki gatunek, rośnie pod ziemią. Na południu w głębi lasu są jaskinie. Jeśli rośnie w okolicy, to właśnie tam. Super, także najdzie pod... elfími rozvalinami osmrtník. Dobře, promiňte to moje čtení, promiňte. Takže to jdeme najít. Oni mě ty utopenci tam zabili a já měla uloženou tu pozici, jak jsme našli prostě tady ten jed v tom doupěti. A já myslím, že natáčím už docela dlouho. Takže já potom za kamerou zajdu znova za tím Cedriciem a v příští části budeme hledat konečně tu bylinku a asi v příští části už budeme bojovat s bosem, s bosákem, takže se máte na co těšit. Budeme mít bose a to bude mazec a to budou faily. Takže asi tak. Já budu strašně moc ráda, když mi napíšete midi komentář. Budu moc ráda za like, budu moc ráda za odběr. Přeji vám všem moc hezký den nebo večer podle toho, kdy na to videjko koukáte. Mějte se fajn a ahoj!